OK, takže čau, zdravím u nového videa. Dnes tu máme opět další video na kanále Adam Lifter. A dnes tu máme video, kde se pokusím o nové PR na deadlift a hlavně vám ukážu můj trénink zad. Protože minulé video, které jsem vydával, tak jsem bohužel musel sundat z důvodu autorských práv. A tím pádem jsem ho nevydal. A tím pádem jsem se rozhodl, že ho uděláme znovu. A tentokrát pořádně, až ho budu moct vydat. Jinak, kdybyste se divili, mám tady rybářskou výstroj, mám tu věci na ryby a tak, tak je to z toho důvodu, že aktuálně jdu z ryb a na rybách jsem vlastně stříhal tohle video. No a když jsem byl na rybách, tak mi došlo, že nemám natočený úvod, tak jsem přemýšlel, jestli to mám natočit úvody, ten úvod, nebo až cestu domů. Nakonec jsem se rozhodl, že to natočím, až půjdu domů. Takže tak, takže to bude všechno pro úvod tohoto videa. Dejte odběr, like a enjoy. Já, Žebrak, Áďo. Výborně. No samozřejmě. Spectator. Spectator. OK, I think that's enough. Skipuju nohy, protože jsem kunda. Takže já vám děkuju, že jste video dokoukali až sem. Opět to točím trošku jiný den, ale na tom vůbec jako nesejde. Dneska jdu do školy, dostříhám video, vydávám, dneska je úterý, takže buďte ready. Někdy odpoledne, možná k večeru vyjde. Takže se mějte hezky, sledujte dál, užívejte život, buďte šťastný a mějte se hezky. U příštího videa snad už s Boys se vidíme zase příští týden, takže se mějte a čau. OK, vypadá to velice bídně, jsem ztracený někde v lese, vůbec nemůjde ty pičo. A pokud náhle nedojdu domů, tak se normálně dojdu koupit někam data, kámo, tady vole k Roomsizeovi. Takhle je bingo, stupě. No každopádně info je takový, že kámo,
čumne, já šel prostě kámo domů a řekl jsem si, že půjdu prostě novou cestou, kámo. A byl jsem si 100% jistý, že vím, kudy má jdu. Takže jakoby jsem si šel, takzvaně, že jo, a jo. Chvilku jsem věděl, kudy má jdu, kámo, to jsem někdo v lese. A jakoby takzvaně nevím, kudy má. No, tady kámo mapa, ty pičo, to mě dovede, actually. Kámo, zbosral. Prostě Adam Lifter, ty koko zabludil. Tak tady můžeme tak posadit, let's go. Čel, musíme se podívat, jako doba musíme jít domů, ok? Já myslím, že doprava, ale... Počkej. Kámo, to je úplně skarek debil, ale... Píče, tady jsou budky, kámo, akorát. Dobrý, no, tak já jdu deskovat. Tamhle stopka, mu chrnu, tam je bingos. No, jdeme zkoušet, no. Takže když tak, vole, kdybyste se nám nikdy neviděli, jako se jako, no, dobrý pohoda, to je bingos, jo. Takže takzvaně je ztracen v lese, kámo, ty píče, urzi, co to je, vole. Tak bych tady v životě nešel. Zvěř tady kolem jenom pobíhá v lese, kámo. Každou chvíli čekám, že tam mě vyběhne nějaký prase, kámo. Ty pičo, nebo že s divočím, kámo, bude jako zlé, no. Takže jako by tak, takže se mě sledujte do lese, bingo, co. Ty pičo, kámo, teď jako fakt bez prdele. Nedělám si regulární srandu, hochu. Fakt jsem zabloudil. A teď fakt ale nevím kudy, teď se nedělám prdel, kámo. Teď si kámo fakt jako regulárně nedělám srandu, teď fakt nevím kudy. Čum, doleva, doprava. Ty reálně nedělám prdel, hoši. Teď fakt nevím kudy. No, tak zkusíme jít, vole, doleva. Ne, doprava, doprava. Kam? Zpáně, jo. Hele, zvedejte železa těžký. A povinně na mou počest si každý dejte PR-ko, OK? V čemkoliv, kámo, co dělá, tak si dejte PR-ko na mou počest, OK? Tenhle adventure, kámo, prostě už je u konce, bohužel. Prostě jednou mě dostat museli, kámo. Tak mě zahnali prostě do lesa, kde to neznám a GG. Až tak. Tak je infosák a vysvětlíte Dallas a... Ale uctěte mě v dobrým, jo, chlapci. Miluji vás, Lifters moji. A čauko, je bingo. A my běží strnec, ty píčo, dobrý, ne? Jum peskáre. Hej, ty ve. Kde jsem? Tam jsou kole. Čum. Při nejhorší můžu jít na kole, OK. Musím se držet kolej a dojdu domů. Čím to je prostě, kámo, základ, podle mě. Tak ne? Čím tak jo, tak jdu tudy. Bude prdel aspoň. Čím to je prostě prdel, víš? Čím já půjdu za frajerem a dojdu domů. Adam ho adventure, ty vole. Prostě je Adam jako reálně aspoň je prdel, ale zase víš co. Prostě ten adrenalin, co ve mě koluje, víš, a tak. Tyhle, ty peskový feeling. No. A hovno, já jsem tady. Ale jako chvilku jsem si říkal, tyhle je to prdel, budu ztracený, kámo, bude sranda, víš. Tak mami, já jsem se ztratil v lese, počkej, já dojdu domů, bo. A budu tady někdy, vole, ve dvě ráno pičovat líst v lese, tak ale to bylo mega prdel. Škoda, že jsem tady nebloudil díl. Vím si, že ty prostě přeješ sám sobě, abys tady bloudil díl, kámo. Čo prostě vidíš to, jdeš podle instinktu a vždycky prostě dojdeš domů. A tady jsem šel ráno jenom včera s Máťou nebo kdy. Čo prostě úplně jsem na tu cestu mrdal, ne. A dneska jdu tady sám a pičo. Trolej mi se jako, že jsem zabloudil přem kamo moje prostě podvědomí mě vedlo celou dobu dobře, ne? Ta mega jumpeskáre. Mega joik. Ty voga, kdybych to obešel, tak vyjdu až v Rodvínově, ne? Čum, že já to, mě to úplně jasný, ne? Čum, já bych vyšel v Rodvínově a vyšel bych tam kámo v tom lesíku, bylo mega OP. GG, no, fakt jsem to dokázal. Sorry, ale potřeboval jsem natáhnout video na 8 minut. Jelikož tréninkové video bylo příliš krátké, tak jsem ho musel natáhnout. No a proto jsem tam dal tenhle jumpeskáre, co se mi včera stal. Snad vás to pobavilo stejně jako mě. Dejte odběr a like, prosím. Děkuji.